Prosím vás, jestli pak přijdou pro ty talíře, víte? Ano, tak řekněte jim, aby s tím nedělali rámus, víte? Já jim je tam dám do patrníky takhle, složíme. Pánové, prosím vás, velmi potichu, jo? Ještě musí takhle posílat zásilečky a... Ne, ale když musím udělat, a když musím přepínat, tak to říkám. Tak se bude jet. Ať on přijde na sněmový na ulici, on může dovnitř a já tak on přijde a otevře, víte? Potom já jdu do té kanceláře, ne? A teď on zavře tu kancelář a jsme oba na chodbě a nemůžeme dostat dovnitř. Já tam měla stejně. A já mu říkám, počkejte, až já tam dělám takovou povinnost, po dobu to je borec všechno. Ale je to, že ta klína... Já už jsem tam byla. Já už jsem tam byla. Už je potom.